Zdarej, jsem doma, třídím akorát kartičky z breaku a jak mi správně upozornil do komentáře k breaku číslo 50, jeden uživatel YouTube, tak vytáhli jsme kartičku Douga Gilmora z Toronto. Já jsem řekl, že to je insert, že bude pro Toronto, ale už jsem nezjistil, zapomněl jsem to otočit, že ze zádu je tady ten skvělý hráč, Wayne Gretzky. Takže mimo o tu kartičku musíme hlasovat, protože teď nevím, komu ji přiřadit, jestli tomu, kdo měl LA, nebo tomu, kdo měl Toronto. Takže jeden z těchto dvou týmů tu kartičku získá. Uděláme to velmi jednoduše, já tady mám dvě kostky. Takže hodím obouma kostkama, když bude součet čísel sudej, tak to, ta kartička připadne tedy Torontu, to bude Doug Gilmore, a když součet bude lichej, tak to bude kartička pro LA, Wayne Gretzky. Takže jdeme na to. 3 a 6 to je 9, takže součet je lichej, což znamená, že to bude kartička pro Los Angeles. Tak tomu, kdo měl Toronto, se omlouvám, že jsem ho takhle navnadil. Zlatičko, hned přijdu. Jo. Tak jo, tak to je všechno a dneska bude další díl Tudy Card zveřejněný. Někdy odpoledne. Tak zatím čau čau.